Čau, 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 zde vás Krysce ze YouTube channelu Porfan a s ním je tady další díl Skyrimu. Dneska se vydáme na cestu do Bílého průsmyku. Mělo by to být trošičku delší cesta, takže trošičku maličko delší cesta. Myslím si, že to nebudem táhnout tady přes ty hory, pokud to půjde. Ale zkusíme to dát asi do větrného žlabu a z větrného žlabu bychom se mohli vydat do Jitřenky. Teď otázka, co bude kratší. Jde o to, že z Ledohradu nevede cesta takovou, kterou bych prostě potřeboval, a to je prostě povoz. Takže já budu muset tuhle dálku šlapat hezky pěšourem a to se mi úplně moc nelíbí, ale nedá se svítit. Nedá se svítit. Takže teď se musíme vydat, ještě se tady najím. Už máme tři ty drahokamy. Skvěle. Dáme si tady jídlo. Koukám, ale nemáme toho moc na snědku, takže se tady bude muset něco koupit v tom hostinci. A tam se teprve najíme. A vydáme se pomalu na tu cestu, no. Je škoda, že tady prostě ten povoz není. Ale nemůže všechno být, bohužel, dle toho, jak bychom si představovali. Každopádně, ty, kámo. If your business with the college. Že máš něco na prodej. Sate that appetite, hm? Jo, že mi něco prodáš, něco dobrýho, k snědku, co mi zažene, nějaké chmury. Já tohle si od tebe vezmu. Tohle. Víno bratří Surilů. Bylo by fajn, kdyby Medovina tady jakoby zaháněla nebo vás zahřejvala, to by bylo jako fakt super. Jo, já tady mám vlastně tu cíle zraněn 25 body a ztratí dvakrát tolik many. Zajímavý. A pak tady mám Hulmágové lucerny, tu jsem ale neukradl, ne? Tu jsem neukradl. Nebo jo? Já si teďko nejsem jistý. Tak, jídlo. Napapat. Dobrý. Skvěle. They said it's not safe in there. Co jsi ty zač? Aster says his paws says the college makes lots of bad things happen. Dobrý, ok. The mages have seen it nice. Tak, jdeme na to. Teď si budeme muset vybrat nejkratší cestu, takže dáme si asi ten větrný žleb a prostě běžíme. Budu doufat, že cestou prostě neumrznu. Protože tohle je fakt špatný místo. A ono snad jako s cestou najdeme nějaký třeba tábor nebo nějakou jeskyni, kde bychom se jako mohli trošku zahřát. Takže snad jako fakt neumrznem, ale je to prostě otázka, no. No, asi tak. nevím, co k tomu dál říct, ale fakt je to nemilosrdný ten mráz. Chápu, že prostě by se mi to asi taky nelíbilo, protože tady musí být fakt jako strašná zima. A tamhle třeba je oheň, určitě u těch stanů. Tam bychom se třeba mohli jako ohřát. A jak vidíte, tak jako HPčka jdou fakt rychle dolů. A nevím, jestli to je procentuální HP, nebo je to jeden bod, jako co. Kam jdeš dřív, než někoho... Ne, to mě nezajímá. To by mě to zajímalo. Běžím, nesmím zastavit, nesmím polavit.
Možná bychom si mohli pořídit nějaký jako teplejší oblečení na tady ty výpravy, jako tady těm, v tomhletom místě. Určitě se sadím, že něco teplejšího jako bude na to, abych se jako dokázal zahřát a dokázal přecházet tyhle ty místa. Každopádně bohužel mohlo se to zjistit předtím. Vedohradská stráž. Tady bych se mohl zahřát, ne? Trošku. Jo, skvěle. Ty vole. Mining is hard work, but we pay a fair price for any ore you dig up. To je železná ruda, jo. Be careful. Be careful. Mhm. Okay. Ještě něco tady sníme. To je moc, něco. Tady zelí třeba. Skvěle. Bak. Čekaj, hej ty. Anytime I get tired of working. Se mnou jako nebudeš povídat, jo? Ale tu jsou nějaký jako lidi. We were supposed to be rich by now, you know? Dobrý, okay. Nechcete si se mnou povídat, tak si se mnou nepovídejte, hovada. Mně stačilo, že jsem se u vás mohl ohřáti. Tak tam máme nějaký ruiny zase, nebo pohřebiště, nevím co to je. Slyším vlka. Slyším dva vlky. To bylo rychlý. Tak. Slyším tři vlky. Tady máme další jeskyňku. Pak to je za jeskyňku. Porodní jeskyně. Zčetl jsem správně. Tak. Odomřiš. Jako je škoda, že si třeba nemůžete jako pak zapálit ohýnek jako tady. To je nějaká liška. Tady to vezmeme asi dolů. Tamhle vidím, jo hele. A tak ono to zase není tak daleko. Jo jo jo, hau hau. No, škoda, že když jako hoří ty vlci, takže třeba to vás nezahřeje, ale to bych možná chtěl asi moc od toho prostě. Tamhle je zase další vlček. Viděli jste ho tam určitě. Užijem bleskový úplně. Zabijem kozu. Já vím, že tam jste. Pojďte se prát jako chlapi. Oj! Kamaráde. Ohnivej Atrona. Proč vždycky začne natahovat? Dobrý. Dobrý. Pukne. Cajk. Seberu ohnivou sůl. Beru. Železná něco. No tak to bylo nepříjemné. A ještě že oni jsou relativně jako slaboučký teďko poslední dobou, ale možná je to tou sníženou obtížností. Mohli bychom to trošičku zase přizvednout. Ale uvidíme. Ale ať ten průběh nemáme zase tak úplně jednoduchý, protože fakt jako chcípají strašně rychle všechny ty jednotky. Ale to jsem to snižoval snad jenom o stupině.
Každopádně už se blížíme, už se blížíme. A zase nějaký vlček. Krásný. Krásný, umřel jsi. A ty? Ty umřeš taky. Protože prostě liška. Sněžná liška, abych tomu jako ještě toho dopomohl. Tak. A jsme teďko tady u toho krásného větrného žlebu, kde to krásně taky pocítit. Kouká tu vítr a pěkně studený a mě životy už začínají hodně, hodně, hodně rychle klesat. Vada to kleslo strašně fakt jako kotel. Ta výdrž se mi taky neobnovuje úplně zase tak moc rychle. A já doufám, že tady nebudu muset jako plavat. Já tady nechci plavat. A já mám pocit, že tady bylo... Tady u větrného žlebu, tak by měl být přístav, takže by tady... Jo, tamhle už vidím loď, super. Super, super. Protože jako nechci do té studené vody, páč studená voda si myslím, že bude ještě jako mnohem rychlejší. Mě dostane prostě na to dno. Těch životů. Tak, já se musím teďko co nejrychlejší nějak zahřát. Čítám, že ty pochodně mě nezahřejou, ty vole, to jede dolů, ty HPčka. Hi, mister. Would you like to buy some flowers? Dobře, co máš? Not much, but I hope you like them. No, tak mi tady dej... Třeba tohle, čus. Stop by again. No, zastavím se, když to přežiju, jo? Bože můj, potřebuju nějaký... Ale jo, tady už asi dostávám... Že mi není zima. Jo, není mi zima, skvěle. Já si teďko nejsem jistý, ale běžel jsem ve dne nebo v noci, ty varo, protože to taky bude dělat jako zásadní rozdíl, jako... We haven't taken a side because it's not our fight. Jo, oni nemají rádi ty elfy. Počkej, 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 furt, furt to. Oheň. Dobrý. Počkáme tady hoďku. Krása. No jako tak nám ta cesta netrvala zase ani tak dlouho, tyjo, když na to vezmu, nám trvala cca nějakých 12 minutek. Teda pravda, že ještě musíme teďko dojít ke stájím, které jsou hned tady. Tam si najmem povoz, odvoz. A odvozem se dostaneme na místo. Tak. Tady máme stájníka. Máš za v koně. Jo, a ono, pokud jsem to dobře pochopil, tak my si můžeme zažádat. Nebo spíš ochočit nějakýho koně. Takže počkat, takže samota, bílý průsmyk, bílý průsmyk. Krása. Bych se mohl zeptat tohohle toho borce. Jasně, mapa divokých koní. Of course. Za 200 pade, OK. Dobře. Ride strong. Já mám jako najít, cože? Červeného, hnědého, strakatého. What the fuck? Různé. Počkej, to bude v písemnosti. Mapa. Mapa, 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 poznámka, poznámka. Jo, poznámky divokých koní. Šedý, skvrnitý, poblíž. Jasně, hnědý, skvrnitý, kaštanovitý. Od Helgenu, samota, bílý průsmyk, červený. Západně od bílýho průsmyku na otevřených plání.
za nedalekou zříceninu. Počkej, farplát, nebo? No, takže tady někde by měl být jeden. Západně tady by někde měly být nějaký červený. Že bychom teoreticky za toho koně nemuseli jako utrácet, protože mám 198 zlatých, což není úplně moc. A každý goldík se prostě hodí, kor do budoucna, jestli chceme mít ten bejvák, že jo. Ale teď vlastně my něco prodáme z toho, co jsme tam našli v té jeskyni, nebo v těch zříceninách. Takže zase nějaký jako peňážky jako budou, ale nebude jich zase tolika, jo, a tady bychom si mohli trošičku zase zvednout skill v koželuš na tady tom rámu, protože jsme samozřejmě sehnali dost kůží toho vlka a z těch lišek a podobně. Protože z jedné kůže máme, myslím, že dvě... Co? Jdi pryč. Počkej, tak tady počkáme, nebo nepočkáme, vyspíme se, pak to prodáme a budeme pokračovat dále. Tak, zase doma. No, bychom si mohli dát tady hůlky do toho. Nám nezabírají zbytečný místo. Kladivo prodáme. Oblečení. Skaremský štít nechám tady. Dobrý. Takhle bychom to mohli nechat. Tak, vyspíme se asi tak o 10 hodin, to bude moc, 8 hodin, 7 hodin, jak by mohlo úplně bohatě stačit na ten spánek, aby se nám otevřely obchody, by mělo být 9 hodin, ano, bude půl deváté, zase trošičku hladík. Pak zajímavý, jak musíte ty vado řešit to jídlo, no předtím, když si to vezmu, že budete hrát na nejnižší obtížnost, tak vlastně skoro nepotřebujete ani potionky. Teď to prostě jídlo a tohleto, je to takový jako zajímavý. Další prostě prvek, který vám trošičku narušuje to plynulý hraní. Tak tohle prodat, smotek lnu, železný ingot, tak skvělý. Děkuji ti a ahoj. Najíme se. Super, aspoň částečně. Tak a vydáme se teďko, už máme jenom pár XP do navršení levelu 6-7. Což bychom mohli tady ještě dořešit přes nějakou tu magii. Máme třeba tady dubovou kůži. A cestou se budeme třeba ještě léčit. Protože to je samozřejmě takový jakoby expení zadarmo. Řekl bych. Tady bychom mohli teoreticky udělat rovnou dva ty úkoly, než se vydáme zpátky na Toledohradskou univerzitu, a to podívat se vlastně tam na ty knihy a potom tam někde je ta měsíčková úsedlost, takže tam vyvraždit prostě ty hajzlíky, kteří nám tam budou překážet. Budeme mít relativně dobrý penízky hnedka. Peníženka by se nám mohla trošičku srovnat. Tak, tady zase zpracujeme to, co najdeme. Když už nám to tady tak hezky připravujou. Díky, kámo. Ještě něco tady máš za zahrádku? Ano, tamhle saláty. Máme to i s motýlkama. Tak. Tamhle další cukra.
Takže tady zase sebereme nějaký ty věci. Já mám taky pocit, že dřív se to dalo prodávat přímo jim, těm farmářům. Good morning. Ale nevím, proč to teďko poslední dobou nejde. Že vlastně, když jste jako sklidili ty věci, tak třeba jste pak za nima přišli a řekli jste, že prostě máte u sebe tohle a tohle na prodej. Přesně oni jako vám dali otázku, že jestli chcete jim prodat třeba obilí za tolik kusů obilí za tolik kusů prostě goldů, jo? Že prostě to rovnou vzalo všechny ty. Co je tamhle to? To tady bylo. To tady nebylo, ne? Tohle tady nebylo. Tohle tady bylo. Já mám pocit, že ne. Vodo. Pekné, pekné. Já si fakt nejsem jistý, jestli to tady bylo nebo nebylo. Trošku se není nic. Není to jako ten barák, co si můžete koupit? Usedlost tundra. Já si myslím, že jo. Takže tohle si můžete koupit za 7. To dobrý. To by šlo, úrodná půda, takže jo, to bude ono. Tak to mě teď trošičku mrzí, že jsem ještě nepočkal, i když jako možná... Možná jako je to jedno, protože když to vezmu... Když to vezmu kolem a kolem, tak tam jsem uvnitř hradu. Co je tamhle to? Co mi zajímavosti. Tam jsem uvnitř hradu, takže možná jako... Nevím. Co jste za... Nechci. Ale to je zajímavý, to je zajímavé. Vstup do císařské legie, nechci. Proč bych to dělal? Nejsem císařský, ne? Ale rozhodnu se, k komu chci vstoupit až někdy v budoucnu. Je se nějaký velký. Ty jsi mě jako stihl hitnout, jo? To jsi jako dobrý. Což to jsi dobrý. Co je tohle? Tady je nějaká skála. Zajímavá skála. Jeskyně, co? Jeskyně temných mlh. Nepřijde mi nějak zvláštní, nechci tam chodit. Já chci vylíst tam, co potřebuji vylíst. Což znamená, že dojít tamhle. A proč jsem tady? Jsem celý obejít. Celý to obejít, že to celý obejdem. Když se nám to povede tady přešplhat, ale tamhle ten barák ten mě dostal. A mě to bylo divný, protože já mám pocit, že on samozřejmě v bílém průsmyku vám neprodával barák, to vám prodával právě v tom. Jeden barák nebo jeden pozemek vám prodal vlastně v tom Farklátu, Fafalkreátu. Tam vám prodal jeden pozemek na tady tu. Jsou celkem 3 ty domy. Že jeden vám prodal tady, pak vám prodal ve Větrném žlebu, tak vám prodal zrovna jakoby tady v tom místě. A potom vám prodal Větřence a ten teďko nevím kde byl. Ale tyhle ty 3 baráky. No a tohle to mě trošičku to usedlost tundra. Se pak schválně zeptám jako, jestli mi řekne ten správce, když řeknu, že chci koupit tu usedlost, protože tam je usedlost, tam není pozemek. To je pravda, to je věc, který jsem si jako předtím nevšiml absolutně vůbec. A samozřejmě ty usedlosti jsou věci navíc.
jako jsou třeba ty včely, můžeme tam mít svoji zahrádku, takže vlastně si tam... Drak. Tak dneska se tomu asi nevyhnem. Dneska budem asi zabíjet našeho prvního draka. Musíme to udělat. A když nemusíme, ono je to tady. Tento dražší pohřebiště je tamhle. Ale zase už máme celkem dost zase těch slov moci. Tomu moc neublížil. Šíp prostě. To o mě víš? Nevíš. Jsme jako jedno natáhla a je vyřešeno. Hitnul jsem tě, ale ty mě ne. Mrtvý. Elfí ucho. Roba. Robu vezmem. Počkej, tam je ještě jeden. Není. Oni vásu. Berem. Že tamhle je něco. Co tam je? Učedím. Ty sráči. To zarve mercy a jako ty se z toho posereš, jo? Takže teď se posereš za trest země, hajzle. Ty se zvedni, lidi, je. Nevím, co tady simuluješ. Ale takhle bychom si jako nerozuměli, jo? Když tady budeš takhle simulovat a nic nedělat. Má to tady celkem zajímavý místečko. Orkský luk. Berem. Ne, počkej tady. Tohle. Potřebuješ klíč. Hele, jde. Potřebuju si s tebou vyměnit pár věcí. Tohle asi zahodíš, protože já budu na tebe hodnej a dám ti tady tenhle luk. No, takže si ho vem. A tenhle se zatím nech taky u sebe, jo? Dobrý. Pak bych sem ti mohl koupit nějaký jako lepší itemy, protože začínáš být trošku slabší, než bych potřeboval, aby si byla. Tak. Já si myslím, že pro dnešek a dnešní pouť tady do tohohle toho místa by mohla stačit a snad se třeba příště podíváme možná na toho dráčka. Takže já vám děkuju a zatím čau.